Vánoce, Vánoce přicházejí. Zpívejme, přátelé. Přátelé, vítáme vás v našem dalším díle. Tak vážení, to, co letos bude pod vánočním stromkem, to je samozřejmě do 24. tím největším tajemstvím. Prostě je to překvapení. Nechtěj to vidět. Teď jsem se tě chtěla zeptat, co budu mít já pod stromečkem? Překvapení. To jsem zvědavá. To ale, jak budete mít vyzdobenou domácnost, to samozřejmě záleží na vás. A pro inspiraci my jsme si i dnes zajeli k Piskáčkovi. Paní Zápotocká, můžu se zeptat, když budu u vás chtít teď koupit ozdoby, já vím, baňky, věnečky, koupím to všechno tady? Ano. Máte všechno navezeno? Máme navezeno, máme široký sortiment. No, letos jsme na sklad navezli v první řadě vánoční stromečky. Od takovýchhle malinkatých 40 cm, 50 cm, 90, 120, 180. A nejvyšší je který? Nejvyšší jsme, který je už prodaný, a 6 metrů. 6 metrový. No a pak jsou různých nejen tvarů, ale i imitace třeba jedle, nebo borovice, nebo smrček. A samozřejmě i cenová kategorie. Jsou levnější, ale jsou i dražší. A ty už vypadají jako živý. Ty už vypadají jako za náma, úplně jako živý. Takže když budeme šetřit lesy, koupíme si tady u pana Piskáčka, že úplně Zápotocké umělý stromeček, který vypadá jako živý. My jsme říkali všechny barvy, stromečky mají většinou zelenou. Je dneska, letos teda nějaký jiný trend, mít třeba stromeček jiné barvy? No, tak... Třeba tohle můj miláček drží stříbrný, že jo? Kdybych chtěla zlatý, nebo já nevím, tady za náma je bílý. No, záleží podle interiéru. Ty bílý se většinou využívají do butiku nebo do nějakých obchodních center. Dobře, a když přejdeme třeba ke zdobení, tak máte tady celou škálu různých ozdob. No, na ty vánoční stromečky, jak na živý, tak i na umělý, nabízíme krásné baňky. Baňky nebo kuličky od různých barev. U nás v Čechách je klasická barva zlatá, bílá a červená. Letos tuším, je ten trend té klasiky, toho retra, že jo? No, to retro, vracíme se k retru, že červeno, zlato, zelená, ale ty modernější trendy jsou odstíny bílý a různý až... Tady koukám, je až úplně až taková stříbrná, až jakoby k mrazivý barvě. A samozřejmě k tomu jsou i baňky, k tomu jsou různý jakoby přízdoby, hvězdičky, kuličky, já nevím... Věnečky na dveře. No, věnečky na dveře a v poslední době se u nás hodně dělají adventní věnce, tak na ty adventní věnce jsme přivezli různý sortiment a různé tvary těch věnečků. V různých barvách, v různých materiálech. Buď jsou to samotné korpusy, jako třeba tady ten, který se může dozdobit podle vašeho přání, anebo už jsou částečně nadekorovaný, který se jenom třeba doplní svíčkou. A taky jsou různý průměry, třeba tohle to je průměr 20 cm, ale je i 30, 40. Tohle je 20, no, jo? To je průměr. Průměr, no. 20 je průměr. Stejně bych si to přeměřil. Paní Zápotocká, já si určitě budu chtít nazdobit nějaký věneček. Jaké všechny druhy věnečků tady máte? Myslím, živé, umělé, barevné? Tak živé nemáme, bohužel máme jenom umělé a máme buď umělé přírodní, které jsou z přírodního materiálu různých rozměrů, anebo pak máme umělé, které napodobňují jako imitaci jehličí. A taky jsou různých velikostí a ty jsou teda zelené. A čím vším je mohou nazdobit? Jaké přízdoby tady máte? Nazdobit je můžete, opět jsou to umělé věci, ale jsou to jako houbičky, šípečky, žaludy a pak zase jsou glitrované hvězdičky, kuličky, ale samozřejmě máme i ptáčky, mini ptáčky, nebo různý druhý barevných peříček, to už záleží na vás. Ano, takže fantazie každého dekoratéra tady zkrátka u vás bude. Ano, věnečky nejenom na dveře, ale i na stůl. Ano. A samozřejmě na stole je věneček adventní, takže je třeba svíčky. Jaké tady máte svíčky? Svíčky máme jakoby klasicky adventní, které jsou ty postupové, anebo pak máme
svíčky na adventní věnce stejné velikosti. To záleží, kdo jaký věnec je udělá. Buď zapálí první svíčku a pak druhou, třetí, čtvrtou, anebo zapálí od ty největší až po tu nejmenší. A různě takové ty barevné, flitrované kapelky a tak. Taky různé čajovky a glitrované a klasické barvy jsou červený, pak jsou stříbrný, zlatý, taková ta mrazivá bílá a nebo krémová, to už taky záleží na interiéru, do kterého bude použité. Dobře, a už takové to poslední, co nám chybí, to jsou ubrusy a ubrousky, abychom to měli doladěné úplně pintlik. Najdeme u vás? Taky najdete a kromě toho můžete si i vánoční stůl anebo vánoční tabuli dozdobit. Máme moc pěkný skleněný svícný, do nich máme taky větší ty dlouhé svíčky. Takže když chce mít někdo Vánoce jako na zámku, tak to u vás se dá naplnit. U nás. A nebo když si někdo chce ještě přivízt betlémské světlo, tak tomu máme taky lucerničky, které se dají použít. Co bych vám ještě nabídla? Různé ošatky, třeba na jablíčka nebo venku na zahradu, pro zvířátka, pro ptáčky. Máme i proučené budky, k ním se můžou dát umělé šištičky a taky se jim to může dozdobit i řabinkou. Doma zahrádku, tak můžou určitě dát Vánoce i ptáčku. My se bavíme ale tady o výzdobě domácností a zahrad pro ptáčky a tak dále, ale chtěla jsem se zeptat moje sousedka, nebo naše sousedka vlastně, ona strašně ráda vyrábí pro více lidí, takže dodáváte vy tady sortiment taky aranžérům? Samozřejmě, máme i jednotlivé komponenty pro aranžéry, který pak si to ten svůj adventní věnec staví sami z našich produktů, které nabízíme. Vezva, no. Když říkáte, zaranžujeme, vy máte nějakého aranžéra, nemohli bychom ho třeba pozvat k nám do studia? Jo, rádi. Já to, že jsem like v tom aranžování, jo, takže by mi to třeba, jako, já bych se ráda poučila. Tak já ho k vám přivedu. Dobře. Tak víte co, my se teď nebudeme loučit a my uvidíme se domluvíme a uvidíme se ve studiu. Tak se budu těšit, jo, moc mě těšilo.